Hello, já jsem Broňa, nadšený učitel angličtiny z Brna, který pomáhá lidem zamilovat se do angličtiny. No a teď vás nadšeně vítám na začátku tohohle videa, kde bych se s vámi rád podíval na to, jak číst anglicky, a to klidně už od úplných začátečníků. Bez ohledu na to, jaká je vaše úroveň angličtiny, určitě už teď můžete číst anglické knížky. Nevěříte? To vůbec nevadí, v tomhle videu vás totiž přesvědčím o tom, že to opravdu je možné, a taky vám vysvětlím, jak přesně to dělat. Mám velikou radost, že jste stále se mnou i po znělce a že jste se rozhodli podívat se na to, jak na čtení v angličtině. Pokud máte rádi knížky jako já, tak jste si možná řekli, hej, spojí příjemný sužitečný a budu číst anglicky. Zbohem, nudná česká červo. A chytli jste nějakou pěknou anglickou knížku, jako třeba Půlnoční děti od Salmana Rushdieho, teď jste to hezky otevřeli, začali jste číst a postupně jste zjišťovali, že tomu ale jakože vůbec nerozumíte, že tam je spousta cizích slov a za chvilku jste četli slovník na tu knihu a pak druhý den už jste četli možná trošku míň a třetí den... Zbohem knihu, já jsem tu knihu chtěl hodit, ale jak mám rád knížky, tak nemám to srdce, jak se omlouvám. Můžete si představovat, že jsem ji odhodil? Prostě na začátku, pokud začínáte s angličtinou nebo nejste fakt na vysoký úrovni, tak číst knížky jako já, když jsem začínal Pána prstenů, je strašně těžký. A v podstatě spíš vás toho čtení odradí než cokoliv jiného. Ale pak se stalo něco, a objevil jsem něco, co se jmenuje Graded Readers, tedy zjednodušenou četbu. To jsou knížky, já vám tady přidal kásku, který vypadají třeba nějak takhle, vidíte, že jsou tenký, že je vydávají různý nakladatelství, no a jsou různý úrovně, nevím, jestli tady vidíte, každopádně existuje zhruba 6 úrovní. A teď, co je super, super na těch knížkách je, že v té úrovni 1 je třeba jenom, to je jako úplně pro začátečník, je tam třeba něco jako 200-300 slov. Takže kniha úrovni 1 vypadá něco jako třeba Hello Mary, Hello Anne, How are you? I am fine, but there is a big monster in my house. Really big monster? Yes, really big. Oh no. Takže vás nebudu zdržovat. Je prostě super, že v těchto knížkách používají jenom ty základní zjednodušený slovíčka. To znamená, že už můžete hnedka začít číst, vaše hlava běží po angličtině, vy do sebe nasáváte tu správnou větu a strukturu a navíc potkáváte pořád do kolečka ty stejný slovíčka. To znamená, že třeba na úrovni 1 jich máte 200-300, na úrovni 2 jich je třeba 500-600, ale ty starý tam pořád zůstávají. Takže když se nějaký nový slovíčko naučíte, tak ho potkáváte už v úrovni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže každý může začít číst, když jste třeba unavený večer, tak místo toho, abyste se učili něco těžkého, tak si můžete číst, vaše hlava je v angličtině, zlepšujete se a je to prostě bomba. No, teď si možná říkáte, no a jakou úroveň mám číst? Tak dobrá odpověď, teda dobrá zpráva je, že vám hodím dolů test, kde myslím, že je Oxfordské vydavatelství, který vydávají ty knížky, tak udělali takový test pro vás. Takže si uděláte test a oni vám řeknou, která ta úroveň je pro vás správná, pokud to neumíte sami odhadnout. Teď si asi taky možná říkáte, kde mám ty knihy vzít. Nejjednodušší je asi si zajít do jakékoliv knihovny. Podle mě, aspoň co já vím, tady v Brně mají téměř v každé knihovně, takže si můžete půjčit, protože oni stojí třeba, já nevím, kolem 150-180 korun a jsou docela tenký, takže pokud do toho nechcete vrážet ty peníze, tak si ji můžete půjčit, třeba v knihovně nebo ve školní knihovně. Případně si určitě můžete koupit, já myslím, že to je super investice, já vám zase hodím dolů link, třeba do Kosmas knihkupectví, tam jich mají spoustu, můžete si vybrat tu správnou úroveň, i ten žánr, co vás baví. Případně taky vy můžete číst třeba na Kindle, jako čtu já, nebo na iPadu, nebo na jakýkoliv jiný čtečce, tady vám znamená třeba Harryho Pottera. No a co je super, je, že vy to čtete a najednou tady vidíte třeba slovíčko scratching, gorilla scratching its hand. Harry byl zoologický. A to zmáčknete prstem, no a za chviličku vám tady takhle vyskočí překlad toho slovíčka. Já to mám teda anglický výkladový slovník, to znamená, že mě to napíše, že když to přiložím, scratch znamená hýbat rukou a po svý hlavě a když vás třeba něco svědí, ale pokud se nainstalujete český slovník, tak vám to prostě řekne škrábat se. Navíc Kindle, a podle mě to dělají i ty ostatní čtečky, vám ty slovíčka ukládá, takže později se s ním můžete nechat vyzkoušet nebo si je obsat. Jaký žánr si vybrat?
strašně záleží na tom, co vás baví. Nejdůležitější je, abyste četli tu správnou úroveň, to je krok jedna, protože pokud neznáte zhruba 80%, 70% těch slovíček, co čtete, tak je to ztráta času, je to depresivní. Měli byste prostě tak 80-70% rozumět. Takže je potřeba krok jedna, najít si správnou úroveň, krok dva, najít si to, co vás baví. To znamená, že pokud máte rádi dobrodružné příběhy, tak máte třeba Running Wild. Je to o tom, jak šel někdo v lese a tam puma nebezpečná. Oh, hrůza. Pokud máte rádi horory, tak můžete třeba číst Tales of Horror od Bram Stoker, ten, co napsal Drákulu. A vidíte, zase je to zjednodušená četba, je to lehký, dá se to dobře tam obrázky číst. Nebo tady je třeba veselá kniha Who's here? Miss here? To znamená, že můžete číst to, co vás baví. Tak pak to budete tak od toho zažraný, že nebudete chtít přestat a budete mít opačný problém. Ne donutit se učit, ale donutit se neučit. No a ještě než se s váma rozloučím, tak bych chtěl říct, že častý dotaz je, hej, teď si jako čtu, mimochodem, pokud máte rádi knihy od Paula Coelha, tak tyho knížky jsou sice nezjednodušený, ale jsou jedny z nejjednodušších načtení v angličtině nezjednodušených. Taková kniha třeba Alchymista je skvělá kniha a tu dokážete přečíst, i když jste třeba středně pokročilí a může to být možná vaše první kniha jenom v angličtině. Můžete mít za sebe fakt dobrý pocit, že jste zvládli nezjednodušenou knížku, takže tyho knížky jsou fajn i pro třeba středně pokročilí. No a co chci říct, teď jako čtete a teď neznáte nějaký slovíčko, to se stane vám všem, mně se to stává každou chvíli. Co s tím? Podle mě je blbost si hledat každý slovíčko, který neznáte. Za prvý, místo abyste četli příběh, čte hodně slovník. Je to nuda, furt se zdržujete, vytrhává vás to z příběhu a možná vás to časem přestane bavit. A druhá věc, co je na tom podle mě špatná, je, že pokud se naučíte hledat každý slovíčko, který neznáte, tak váš mindset v hlavě nastavení je, nevím, slovíčko, zaseknu se, najdu si ho a pokračuju dál. Ale v reálném životě, když na vás bude mluvit nějaký Angličan nebo se dostanete někam do nějaké situace, kde musíte něco poslouchat, tak s obrovskou pravděpodobností taky někdo řekne slovo, co neznáte. A teď co? Se zastavíte a budete hledat ve slovníku? No ale teď možná nevíte, jak se píše. A proto je mnohem lepší zkusit pochopit ty slovíčka z kontextu. Protože v reálném životě budete muset dělat to stejný. Na druhou stranu, pokud to slovíčko je důležitý pro ten příběh a vy vůbec ho nechápete, ten příběh, tak bych si ho našel. Nebo pokud se to slovíčko pořád opakuje a vy furt si říkáte, co to je, co to sakra je, tak si ho určitě najděte. Ale prosím, nehledejte každý slovíčko. Tak to je všechno k zjednodušený četbě. Snad, já jsem si tentokrát nenapsal jednotlivý body, tak snad mi to odpustíte, kdybych to měl nějak celý shrnout. Zkuste číst zjednodušenou četbu. Dá se na knihovně nebo koupit, odkaz vám hodím dolů. Pokud si nejste jistý úrovní, odkaz vám hodím dolů. Pokud si nejste jistý ještě co jako dalšího číst, kromě těch knížek, tak možná, pozor, reklama zdarma na vroně, si můžete stáhnout můj e-book 222 nejlepších zdrojů, odkazů a materiálů ke studiu angličtiny. No a tam mimochodem je taky spousta jako stránek, kde si můžete třeba stáhnout ty knížky nebo kde můžete číst zjednodušenou četbu. Tak jo, tak jsme to spolu zvládli. Určitě čtěte, je to super pro angličtinu, je to super pro váš mozek, prostě čtení je bomba, je to můj velký koníček a budu moc rád, když mi dáte vědět, co třeba čtete vy, protože já jsem taky knihomol, tak když mi dáte vědět, co čtete, nebo jestli anglicky něco čtete, nebo jakou s tím máte zkušenost, tak budu strašně rád. Stejně tak budu rád, když se přihlásíte třeba k odběru mýho kanálu, pokud vám přijde smysluplný, nebo když o tom kanálu nebo těch videích dáte někomu vědět. No ale hlavně nezapomínejte, stay awesome and dream big! Bye bye!